Na konci září byly na zámku Jemniště oceněny nejvýznamnější osobnosti středočeského kraje. Mezi nimi i kladenské výtvarnice sestry Jitka a Květa Válovy. Druhá ze jmenovaných obdržela krajskou plaketu in memoriam. Převzala jsem takovou tu vlastnost těch kladenských havířů. Já když malím, tak to ze sebe doluju, víš. Sestry Válovy prožily celý život spolu. Ani jedna neměla rodinu, obě se věnovaly téměř výhradně malování. Květa Válová náhle zemřela v roce 1998. 10 let se mi o ní vůbec nezdálo. Teď se mi o ní zdá skoro každý den. Chybí vám? Co? Chybí vám? Moc. Moc. Jsme říkali, že máme jednu duši a ona si prostě půlku odnesla. Já ji miluju. Já ji miluji jako umělkyni a je mi vzorem. Já jsem se párkrát dostal na písčinu, jak to bývá v umění, a chyt jsem se její novoročenky, udělal jsem figuru vlastně podle té novoročenky, a věnoval se mi to s tím, že do podstajice Válový, samozřejmě to přiznal. Ale to trochu přehání, on má dost invence vlastní. Je to tohle, je to muž, já to nazval muž v mlze, a je to s tím jednou nohou torzální, což je dost přesně podle její kresby. Mě zajímá figura a význam člověka vůbec tady ve světě. No. To je nejdůležitější a prostě mě zajímá pohyb. Sestry Válovy jsou kromě jiného i nositelkami prestižní Herderovy ceny, kterou jim udělilo v sousední Rakousko. K oceněním má ale Jitka Válová vztah spíše rezervovaný. Je to taky věc štěstí, víš, že je spousta výtvarníků výborných, lepších než jsem já a ten vyhlas nemají. Já si myslím, že to je věc opravdu štěstí. My jsme to štěstí nikdy neměli, tak na starý kolena se na nás usmálo. 86-letá Jitka Válová je vážně nemocná, svůj životní styl už ale měnit nehodlá. A není to škodlivý, to kouření? Člověče, já ti ani nevím. To už ono se říká, ale co, nemůžeš všemu věřit, co říkají lidi, kteří nekouřejí. Ty taky kouříš, viď?